do 17 let, kde Česká republika obsadila stříbrnou a bronzovou pozici. Na tohle se můžeme dívat celý den a rozhodně se to neomrzí. V finále C, kde Kateřina Bísková obsadila druhou pozici. Děkujeme. It seems like the computer is still trying to unpuzzle who won and who finished third. This is final A of K1 women under 16. Anna Jurjeva followed by Lara Bebok. That was also an incredible battle. Tady ohlednutí za příjemnými výkony českých reprezentantek. Mikešová a Tulachová dopadly jako 7. a 8. Here's the Canadian double, Lowry and Haynes, followed by Kuňa, C1 women under 17. A Emma Verdejmerová, která obsadila skvělou, opravdu opakuji, skvělou 5. pozici. Natka Neumannová 8. Pomalu jistě se opravdu blížíme. And now it's official, ladies and gentlemen. France takes gold medal, silver goes to Hungary, bronze medal for Ukraine. 8 thousandths of a second was the difference between Hungary and France. What a tight race. Tedy, kdyby to bylo jenom o 3 tisíciny sekundy méně, jednalo by se o takzvaný mrtvý závod a i maďarská kanoistka by dostala za to medaili. Takto z toho bude v uvozovkách pouze stříbro a možná lehký smutek. Klára Čmejlová po tom kopanci, přesně jak jsme tak nějak s Kubou tušili a doufali, se přesápala přes brazilskou závodnici Conceição a pro Českou republiku vybojovala 5. pozici. Na 9. místě Liliana Rusnáková. No a když se podíváme na ty časové rozdíly, tam skutečně Klára Čmejlová tím kopem předčila rovnou 2 závodnice, jak Brazilku Conceição, tak Levkovskou z Ukrajiny. Ty rozdíly byly minimální. Nemůžeme se dočkat, co nám tyhle mladé závodnice předvedou v dalších letech, protože tady doslova do písmene teprve začínáme a velká pochvala míří Francouzce s Maďarkou. So big congratulations to France for the gold, to Hungary for silver, to Treničany, and to Ukraine, thanks to Sofia Alexeyeva, who attacked from the lane 9, from the side lane. But what a performance! After all, taking the bronze in front of another Hungarian athlete, Lotte Győre, and in front of Klára Čmejlová. Krásný výsledek pro českou reprezentantku na 5. pozici a také pro Lilianu Mateu Rusňákovou na 9. pozici. 2 parádní místa ve velkém finále. Ještě jednou můžeme opravdu pogratulovat Češkám. No a budeme se moc těšit a vyhlížet finálové jízdy na kilometru, kde nám ve 12 hodin a 50 minut odpálí K2 borci na 1000 metrů do 17 let finále B. So, ladies and gentlemen, in about 22 minutes, there's gonna be final B of K2 men under 17 years old. So use this short break if you wanna use the restroom, have a snack, have a drink, chat with your friends, and at 12:50, be ready.
Za 3 minuty bude odstartována finálová jízda B K2 mužů na 1000 metrů. A v dráze číslo 1 česká posádka Lukáš Hlaváč a Jiří Uvíra. Ještě máme přece jenom nějakou tu minutu do startu. Každopádně, kdo čekáte u stánku na něco dobrého k jídlu či pití, teď je ideální chvíle pomalu, ale jistě se vrátit na tribunu a zafandit Čechům na kilometru. Pojďme se pomalu připravit na jízdu malého finále K2 mužů na 1000 metrů do 17 let, ve kterém nebude chybět česká účast podání Lukáše Hlaváče a Jiřího Uvíry. Let's slowly introduce Final B of K2 men 1000 meters under 17 years. From lane 1, Czech Republic, Lukáš Hlaváč, Jiří Uvíra. Lane number 2, Republika South Africa, Matthew Wilson and Subufelom Fandon Gobesi. Lane number 3, Julian Tan and Kaicho from Singapore. Lane number 4, Poland, Damian Zawistovski and Maxim Menchinsky. Lane number 4, Gintara Zlaskova z Benas Rupejka, Lithuania. Lane number 6, Slovenia by Filip Palian and Tilen Ivančić. Lane number 7, Sweden, Otto Lofdahl, Viktor Ek. Another Singapore crew in lane 8, that's Adam Yuji, Lee De Guzman and Matthew Steve Yihan Yu. Lane number 9, USA, Kyle Peterson and Ben Waters. And this Final B should start soon. Everything seems to be ready for the start. Athletes are slowly approaching the start line. Almost all of them are in the buckets. Dámy a pánové, čekáme na povel od rozhodčích, který vypustí Lukáše Hlaváče a Jirku Uvíru na závodní trať. Tak bylo odstartováno. Kluci z České republiky to netrefili vůbec špatně. Lukáš Hlaváč a Jiří Uvíra na první dráze vyrazili na svoji kilometrovou trať ve finále B K2 mužů na 1000 metrů do 17 let. Naši borci tedy postaršeni do této kategorie a budou se tak prát o celkovou 10. příčku, což už samo o sobě velmi dobrý výsledek, že jsou v tom malém finále účastní. Je to tak, Kubo, samozřejmě, můžeme teď pouze držet palce k Lukášovi Hlaváčovi a Jirkovi Uvírovi. Ladies and gentlemen, the leadership at this moment, Damian Zawistovski, Maxim Menchinsky from Poland, but a very good start from Czech crew, Lukáš Hlaváč, Jiří Uvíra. Great position for Lithuanians in lane 5 and Slovenians in lane 6. Ale Češi se zatím drží v dobrém kontaktu i na té první dráze. Teď se nám to chvíli bude trošku hůř odhadovat, kamery tam úplně nedosahují, naše zraky také ne. Závodníci se pohybují zhruba kolem čtvrtiny trati, kolem první 250. Zdá se, že ve vedení zatím stále ty prostřední dráhy 4, 5, 6. In the lead of the race, lanes 4, 5 and 6, Poland, Lithuania and Slovenia. Zawistovski with Menchinsky in lane 4, Laskovas and Rupejka in lane 5, and Palian and Ivančić in lane 6. But Kuba, let's look at number 7, what looks like to be the Swedish crew, Otto Lofdahl and Viktor Ek. Absolutely right. Swedish crew now be taking the lead in lane 7. But still, ladies and gentlemen, we are only in front of the 500-meter split.
So still 500 meters to go, Kuba. But we can see it clear now that in the lead of the race is lane number 4, which is Poland, Damian Zawistovski and Maxim Menchinsky. Followed by, yes, number 3, Singapore, Julian Tan Kaicho. You're absolutely right. And by Sweden, Otto Lofdal with Viktor Ek. So this is the first 3, but let's see who is gonna join them. Samozřejmě doufáme, že do vedoucí trojice se připojí ještě jednička, Lukáš Hlaváč, Jirka Uvíra. Tak kluci to mají zatím poměrně daleko, ale teď je musíme podpořit do té druhé poloviny trati. Zatím si drží dobrý kontakt se zbytkem startovního pole a bude to pro ně určitě těžké v té poslední 300, ale nejsou vůbec daleko. Pojďme podpořit české borce Lukáše Hlaváče a Jiřího Uvíru v dráze číslo 1. Ladies and gentlemen, in the lead still number 4, Damian Zawistovski, Maxim Menchinsky. And great position for Swedish crew Otto Lofdal and Viktor Ek in lane 7. Third position at this moment is divided between the boats number 3 and 5, Kuba. Who is at number 3? That's Singapore, Julian Tan Kaicho. We are getting into the last 200 meters, still Poland in the lead, closely followed by Sweden, and Lithuania is getting forward. Lithuania is attacking from lane 5. Still Poland in the lead. Zawistovski with Menchinsky are closest to that 10th position in general classification. What a finish by the boat number 5, Lithuania, Laskova Strupejka, who are going into the second position, overtaking it's gonna be Sweden. Super close fight between Lithuanians and Sweden. But Kuba, let's look at Singapore as well. Kai Chu and Julian Tan. Poland's gonna take the first spot and the 10th. And there's gonna be fight for the second and third position between boats 5 and 3. At the end, Kuba, it looked like... After amazing finish, Singapore took over the Swedish crew. Definitely. And took the first spot. So it's Poland with Damian Zawistovski and Maxim Menchinsky in the first place, followed by Singapore, I guess. Could be Julian Tan Kaicho. I think Lithuania might be second. Ginteras Laskovas with Benas Rupejka, and then probably Singapore, Tan and Chu. Well, okay, so Lithuania was definitely in the first 3, as well as Singapore. And I think Swedish crew is the one that was overtook in the last meters by that great Singapore finish. Well, maybe I'm wrong, could be. Look at that. Yes, and you are right. Second position, number 5, Lithuania. Poland, Lithuania and Singapore, that seems like first 3 crews finishing the race. Czech crew, 7th position from my point of view, takže dámy a pánové, nakonec krásná 7. pozice, jestli se nepletu, pro Lukáše Hlaváče a Jiřího Uvíru. To je výborný výsledek v malém finále na kilometru, takže ještě jednou velký potlesk pro domácí závodníky. Lukáš Hlaváč a Jiří Uvíra, 7. pozice v malém finále, tedy 16. celková. Krásný výsledek na olympijských nadějích. Je to tak, bo podle toho videa to nejspíše vypadalo také na dobrý finish od jedničky Lukáš Hlaváč a Jirka Uvíra, kterým se dostali na 7. místo. But ladies and gentlemen, let's slowly transition to the final A of the K2 men 1000 meters under 17. So in a big final of this category, we're gonna see in lane 1 Hungary by Armin Palinkáš and Hunor Mayer. Na druhé dráhe slovenská posádka Jakub Bartolčič, Alex Gavlíder. Lane 3 Poland, Mateusz Majza and Adam Kuszczynski. Lane number 4 Germany, Lars Tegev, Timofis Herebilo. Lane 5 Turkey, Hasan Sarac and Rami Khan Karahan. In lane number 6 Argentinian athletes Sosa Velázquez Sorenzo, Sosa Velázquez Gonzalo. Lane 7 Hungary, this time Aaron David Takác and Bruno Lorenzi Chakvari. Lane number 8 South Africa, Smith Riley and Stevenson Liam. And one more Argentinian crew, this time in lane 9 by Juan Segundo Gomila and Anton Mateo Redman. So ladies and gentlemen, 2 Argentinian crews as well as 2 Hungarian crews. Absolutely. And very strong Turkish crew in the middle of the whole field. That's very true, Kuba. So 3 medals to go. And it looks like that the Turkish athletes are in the lead at this moment. Sarac Karahan,
And a very good position for lane number 7, that Hungarians Takács and Lorinsky Čakváry. But still, ladies and gentlemen, 400 meters to go. Everything can change. Now it seems that a little bit forward gets Argentinians in the lane 6. That's Sosa Velázquez and Sosa Velázquez. As well as the number 7, that's Takács and Lorinsky Čakváry, who are still at the maybe second position. But I think that they were overtook by the boat number 6. Right now it seems strongest for Turkey, Argentina and Hungary, but they are very closely followed by Germany. Lars Teke with Timofey Zerebilo in lane 4 are definitely gonna go for that finish. Well, Kuba, you're right. I think we are gonna see a very good finish by the German crew against Zerebilo. Last 200 meters, and ladies and gentlemen, it's still Turkey leading the race, attacking the gold medals. Followed by number 4, that was Germany, Tegens Zerebilo. And there is Argentina and Hungary. So fighting for the 3rd position. Exactly. Now we can see that finish is joining even Polish crew in 3rd lane. Mateusz Majza and Adam Kuszczycki. So ladies and gentlemen, last 100 meters to go. Turkey still in the lead, but who's gonna take the 2nd and 3rd medal? It's really close between Germany, Argentina and Hungary. Turkey is gonna take the gold, but who's gonna be 2nd? Argentina is finishing very strong. Argentina is attacking silver medals. Argentina is gonna be really 2nd. Who's gonna be 3rd? It seems like Hungary in front of Germany in a very close race. What a nice finish by the boat number 6 Argentina, Sosa Velázquez and Sosa Velázquez, who managed to finish to the 2nd position and overtake Hungary that took the 3rd position. Turkey finishing without compromises in 1st place. Hasan Saraj and Ramikan Kaharan in front of Argentinians, Lorenzo and Gonzalo Sosa Velázquez. And let's look at that winning gesture by Turkey. Then super close finish between Hungarians and German crew. Hungarians Áron David Takács and Bruno Lorinsky Čakváry, from our point of view, unofficially beat very tightly Lars Teke and Timofey Zerebilo from Germany. Yeah, well, I think I can agree with you. But of course, let's wait for the official results. Here we can see once again Hungarians in their finish. There was number 7, Takács and Lorinsky Čakváry. Here, Argentinians, number 6, Sosa Velázquez. What a race by Argentinians. Now we can see it one more time. Turkey, Argentina, and then super close fight between Hungarians and Germany. And then Polish crew with amazing 2nd half. Well, Kuba, definitely we have seen very good finishes from the Polish crew as well as, and now the winning gesture by the number 5, that was Turkish crew. Super happy guy from Turkey. Well, Kuba, who wouldn't be happy if he had won, you know, Olympic hopes? You're absolutely right. What a celebration. That is so much in the spot right now. That's what these guys deserve after winning gold medals. And it's official. Hungary really beat German crew. First Turkey, then Argentina, then Hungary in front of Germany in almost 2 decimal points of 2nd. Difference. A dámy a pánové, na trati už máme finále B, K2 mužů na 1000 metrů pod 16 let. Tentokrát dokonce až 2 českými posádkami, Martin Němeček, Adam Nikl a David Cuk a Daniel Martinek. Tak pojďme se na ně podívat. So, ladies and gentlemen, K2 men 1000 meters under 16 years. Lane number 1, Denmark, Laurits Halt, Malte Pilleman Reckendorf. Lane 2, France, Clement Zapatera and Viktor Bafenkov. Lane number 3, Uruguay, Manuel Caceres, Valentin Rossi. Lane 4, Czech Republic, Martin Němeček and Adam Nikl. Lane number 5, Croatia, Fran Majstorovic, Petar Majstorovic. Lane 6, Serbia, Adrian Sibinkic and Milan Dragosavljevic. Lane number 7, Republic of South Africa, Daniel Van Eren, Josh Worthman. Lane 8, Canada, Benjamin Walker, Victor Girard. A na 9. dráze to česká posádka David Cuk a Daniel Martinek.
Tak pojďme se podívat, jak se s tím dvě české posádky poperou v malém finále K2 mužů na 1000 metrů. Martin Němeček s Adamem Niklem a David Suk s Danielem Martinkem jsou dvě české posádky, které v tuto chvíli budou usilovat o celkovou 10. příčku. Ladies and gentlemen, look at that gap between the leader and his opponents. That's number 5 Croatia, Majstorovic, Fran and Petar. Yeah, absolutely right, but I think super close is actually one of the Czech crews. David Suk a Daniel Martinek jsou, dámy a pánové, velmi blízko té pomyslné 10. příčce, protože útočí na vedoucí chorvatskou posádku Frana a Petara Majstoroviče. Je to tak, uvidíme, co nám čtyřka Němeček a Nikl předvedou v posledních 250 metrech. Very good position for Croatia, very good position for Republic of South Africa with Van Eden and Worthman. So last 200 meters, all the athletes are now going to finish. Exactly, still leading position for Croatia, Fran and Petar Majstorovic, but look at David Suk and Daniel Martinek. These guys are not gonna give it for free. Podívejme se na tu devítku, krásný finish, David Suk a Daniel Martinek. Tak a pojďme, dámy a pánové, podpořit dvě české posádky na posledních metrech jejich olympijských nadějí. Martin Němeček, Adam Nikl a David Suk s Danielem Martinkem teď bojují o celkovou 10. příčku. Ladies and gentlemen, look at the finish by the boat number 9 and 1, lane number 1 Denmark, lane number 9 Czech Republic. Croatia's gonna take the first spot and the whole 10th position in general classification. Czech Republic by David Suk and Daniel Martinek in second place, maybe third place after Denmark, Laurits Halt and Mahe Rekendorf Pilemant. And third position most likely goes to Czech Republic thanks to David Suk and Daniel Martinek. Nice gesture for the fans. What a great race. Skvělá práce od Davida Suka a Daniela Martinka, kteří tedy předvedli nakonec krásný závod v tom malém finále. Myslím si, že nakonec celková 3. pozice v tom malém a tedy 12. v celkovém pořadí. Rozhodně krásná práce, borci. Nejsem si zcela jistou celkovou pozicí Martina Němečka s Adamem Niklem. Rozhodně zvítězili Chorvaté, za nimi tedy Dánové a pak Češi. So after all, Croatia, Denmark and Czech Republic. And from the Final B, we're slowly moving on to the big Final A of the K2 men 1000 meters under 16 years. So let's look at the athletes. Lane number 1, Germany, Milocides, Moritz Schneider. Lane number 2, Canada, Ruben Lozada with Lucas Goss. Lane number 3, Argentina, Bruno Di Salvo, Joachim Ziffermann. Alex Odor a Adam Kiš ze Slovenska ve 4. dráze. Lane number 5, Turkey, Muharrem Soykan, Ramazan Kambek. Lane number 6, Hungary, Szilard Ivansos with Adam Korat Simak. Lane number 7, Germany, Mark Luan Feigl, Till Leitke. Aaron Schuto with László Makowski from Hungary in lane number 8. Lane number 9, Poland, Bartosz Kulba and Maciej Bargel. Dvojnásobné zastoupení má tedy Maďarsko i Německo. Bez české účasti budeme jistě držet palce nasazené posádce ve 4. dráze. A to je Odor s Kišem. Slováci budou nést prapor i za Českou republiku a třeba vybojují nějakou tu medaili. Je to tak, dámy a páni, máme právě odštartované a slovenská posádka si nevedie vůbec zle, vyzerá to na priebežné možno 3. miesto. So at the moment, after the first quarter of the race, it seems like the middle lanes are in the lead. Those are Slovakia, Turkey and Hungary. Soychan with Chambek trying to get yet another gold medal from K2 1000. So Vašek, let's look at boat number 5. Do you see that? That's Turkey, Muharrem Soykan, Ramazan Kambek. You're right, Kuba. Turkish athletes are slowly leading the way, followed by Hungary in 6th. Nic ale ještě není jasně rozhodnuto, lehce se mohou zdát být pozadu slovenští závodníci ve 4. dráze, ale i může to být například taktika, kdy vyčkávají, až jim přijde první vlna Turků, kteří to opravdu napálili a do druhé 500 najíždí z první pozice. So 500 meters split, and from my point of view it looked like
it was the Hungarians who were first, Szilárd Ivachon and Adam Korát Simak. So the lead is divided between Turkey and Hungary at the moment, with other Hungarian crew in lane number 8 doing quite well. Jak to vypadá se Slováky? V tuto chvíli přibližně 6. 7. pozice, ale stále jsou Odor s Kišem v kontaktu a teď zvyšují frekvenci pádlování a slovenský tandem dokazuje, že síly si na kilometru rozvrhli parádně. Rozhodovat se tradičně bude v závěrečných 250 metrech. Ladies and gentlemen, the first position at this moment, Turkey, Soykan Kanbek. Second position at this moment, Hungary, Ivachon and Simak. 220 meters to go. Turkey with Hungary still in lead, with Poland finishing strong in lane number 9. Canada, lane number 2, Lozada with goes, also battling for the medals against Slovakia. Poslední 200 metrů před námi a Slovensko v tuto chvíli usiluje o bronzové medaile, o které mají ale velký zájem i Kanaďané či Poláci. To jsou dráhy 2 a 9, 150 metrů před námi a Turci rozbalují neskutečný finish. Ladies and gentlemen, let's look at that finish by number 5, Turkey, Soykan and Kanbek, followed by number 9, Poland. An incredible battle for the silver medal between Poland, Hungary, with Slovakia finishing strong. Turkey or Poland will claim the gold medal. Lane number 9, Poland Is it going to be trying Poland to overtake Turkey, but it's not enough just this time. Gold medal for Turkey, silver from Poland, and bronze goes to Hungary. Slovenská posádka mocným finishem dopádlovala na 4. pozici. Je to tak, dámy a páni, krásný finish v podaní Alexa Odora, Adama Kiša, ktorý ale bohužiaľ nestačil na tú bronzovú medailu, ktorú si pre seba zobrala číslo 6, maďarská posádka Ivachon a Simak. Bartosz Kulpa with Maciej Bargiel of Poland battled their way through the silver medals. Back-to-back gold medals for the Turkish crews. And bronze medal goes to lane number 6. It was Ivachon with Simak. Hungarians earning another medal. Battle for the 4th and 5th place between Canada and Slovakia, which went probably in Slovakian way. And one more replay from the finish line. So looked like Turkey, Poland and then Hungary. A samozřejmě velmi těsný finish od 4, ale bohužel chýbaly centimetry. Bylo to opravdu těsné v souboji o zlato, kdyby se závodilo na kilometr a možná 50 metrů, tak by Poláci slavili zlato, ale v pravidlech stojí, že se soutěží pouze na kilometru, a tak Turecko vybojovalo druhou zlatou medaili z K2 v rozmezí přibližně 5-10 minut a ukazují, že rychlostní kanoistika je v této zemi, která leží jak na evropském, tak i asijském kontinentu, na vzestupu. No a Vašo, co nás čeká dále na tom programu? Dále velké finále C2 mužů do 17 let a české želízko v ohni v dráze číslo 3. Danilo Martinenko společně s Honzou Žirovnickým mají totiž co vracet německým sokům, maďarským sokům, kteří je včera o pouhou desetinu na 500 připravili o medaily. A tradičně našlapané budou i prostřední dráhy, 2 brazilské double canoe, které zatím v průběhu všech závodů byly úplně poodskočeny. Uvidíme, jestli na kilometru svou dominanci jenom potvrdí. Ladies and gentlemen, C2 men 1000 meters under 17 years. Lane number 1, Poland, Jakub Matulovič, Erik Badzinski. Lane number 2, Poland again, Oskar Dekovský with Mateusz Augustiniak. Na 3. dráze česká posádka Danilo Martinenko, Jan Žirovnický. Lane number 4, Brazil, Rafik Silva Santos with Stylon Santos do Nascimento. Lane number 5, Brazil, Lucas Espirito Santu Santu and Alves da Silva, João Pedro. Lane number 6, representing Hungary, Balint Kristof Balázs with Kristof Žel. Lane number 7, Hungary as well, Fodor Beněk Károli, Jorko Huba. Lane number 8, Canada, Alec McCauley with Matthew Brown. And lane number 9, representing Germany, Lukas Herpel, Lauren Wendt. And it seems like lane number 7 is empty, so there's only one Hungarian crew. Benedek Fodor with Huba Jorko didn't start. And how does it look so far, Kuba?
where it looks like the lead at this moment belongs to the number 4 or 5, lane number 5. These are both Brazilian crews, Espírito Santo, Alves da Silva and Santos do Nascimento. Nepřekvapivě tedy Brazilci v brzkém vedení, ale česká posádka na trojce v kontaktu a jestli se nepletu, možná dokonce na bronzové pozici. Výtečně jedou i Kanaďané McCauley s Brownem v 8. dráze. Je to tak, Vašo? Od závodníků ze země javorového listu se možná nečekal přímý atak medailí, ale při průjezdu do druhé 500 jede posádka v 8. dráze na přibližně 5. místě. Ladies and gentlemen, last 500 meters to go. The lead still Brazilian crews, 4, 5, and then it was number 6, Hungary, Balázs and Sel. Co ale musíme s jistotou podotknout, takže se nám tu krystalizuje vedoucí trojice. 2 brazilské posádky a k radosti českých fanoušků Danilo Martinenko s Honzou Žirovnickým na 3., možná dokonce i 2. pozici. Uvidíme, co s tím udělají Poláci. Dekovský s Augustyňákem v dráze číslo 2, to jsou v tuto chvíli nejbližší pronásledovatelé české double canoe. But ladies and gentlemen, let's look at the Canada, Alec Macaulay and Matthew Brown. Takže dámy a pánové, ještě pozor na kanadské závodníci Kim Macaulay a Brown, kteří se taktéž snaží prodrat na to 3. nejspíše i 2. místo. 300 meters to go. Brazilians in lane number 5 in the lead, followed by their colleagues. Battle for the bronze goes to Czech Republic and Poland, with Canada finishing strongs. 225 meters to go. Dámy a pánové, posledních 250 metrů ve vedení pořád brazilská dvojice posádek 5 a 4, ale o 3. místo svedou souboj čeští závodníci Danilo Martinenko, Jan Žirovnický společně s Kanadou na 8. No já ti tady, Kubo, musím lehce poopravit, protože sice ve vedení je brazilská posádka, ale ta druhá jedoucí ve 4. dráze není vůbec daleko a v tuto chvíli Danilo Martinenko s Honzou Žirovnickým atakují. Silný nápor při nájezdu do posledních 150 metrů mají i Poláci a Kanaďané. Tohle bude neskutečný souboj do posledních metrů a dámy a pánové, tady se nám vaří dost možná další medaile pro Českou republiku. Ladies and gentlemen, last 100 meters, the lead still Brazil, then again Brazil, and there's a fight for the 3rd medal between Czech Republic and Canada. Brazilci si jedou pro zlato a stříbro, ale bronzová medaile by mohla viset na krku českých borců. Danilo s Honzou to teď rozpárali, jak jen můžou, ukazují Polákům i Kanaděnům záda a Česká republika si jede pro další medaily. Danilo Martinenko, Jan Žirovnický, bronzový medailisté na kilometru. First place Brazil, 2nd place Brazil, and 3rd place Czech Republic. Danilo Martinenko and Jan Žirovnický. So, ladies and gentlemen, hromového pokřiku, bubnování, tleskání a dupání Danilo Martinenko s Honzou Žirovnickým vybojovali pro Českou republiku 7. medaili, bronzce dvojky na 1000 metrů. Kluci, děkujeme, tohle byla opravdová paráda. Kudos go to Brazil, taking once again after 500 meters gold and silver in C2. There's no competition for Brazilians. Bronze medal this time goes to Czech Republic. je to tak, dámy a pánové, jak to řekl Vaša, skvělá práce od závodníků s číslem 3 Danilo Martinenko a Jan Žirovnický, kteří si domů povezou z kilometrové distance bronzovou medaili. A na trati máme už i další finálovou jízdu, tentokrát o rok mladších kanoistů, ale opět s českou účastí, tentokrát dokonce až na 2 dráhách. Bude to Šimon Lukeš, Jaromír Němeček a Česmír Pokorný a Josef Vičár. Diváci mají tedy rozehřátá hrdla i bubny. Pojďme podpořit 2 české posádky v poslední finálové jízdě
na kilometru. Ladies and gentlemen, C2 men 1000 meters under 16 years. Lane number 1, Poland, Bartosz Osinski, Mateusz Obac. Lane number 2, Germany, finger man with Emil Weber. Lane number 3, Germany, Janez Glam, Paul Gimpel. Lane number 4, Hungary, Adam Istvar Molnár with Lukáš Ivo Molnár. Lane number 5, Portugal, David Macedo, Simoa Barbosu. Lane number 6, Česká republika, Šimon Lukáš a Jaromír Němeček. Lane number 7, Hungary, Harris Hunor Levente, Rego Erdieli. 8. dráha opět česká posádka Česmír Pokorný a Pepa Vičar. Lane number 9, Ukraine, Artem Diak, Jehor Sazněv. Jak to vypadá při nájezdu do druhé 500? Češi nestrácejí a dráha číslo 6 Šimon Lukáš s Jaromírem Němečkem drží v tuto chvíli přibližně 4. pozici. Jsou stále v boji o medaile, stejně tak jako na 8. Pokorný a Vičar. Ti jsou přece jenom o kousíček pozadu, ale takřka vyjímají jedničky, celé startovní pole jede pohromadě. So it looks like the lead at this moment belongs to number 5 and 4, Portugal and Hungary. Third place at this moment, maybe 3, Hungary as well, Glam and Gimpel. You're right, Kuba. Germany in the lead as we're slowly approaching class 300 meters, followed by Hungary and Portuguese athletes. Czech Republic and other Germans battling for the 4th place. No a Vašo, jak jsou na tom české posádky na dráhách 6 a 8? Na šestce Němeček s Lukešem bojují v tuto chvíli o 4., 5. pozici. Pokorný a Vičar mezi 7. a 8. místem, posledních 220 metrů před námi, přece jenom českým posádkám zbytek startovního pole lehce poodjíždí, ale medaile, ta pořád nevisí příliš vysoko. Ladies and gentlemen, last 200 meters, great race by number 2, Wegerman Weber. Third position at this moment, number 4, Hungary, Molnár. Skvělý finish Šimona Lukáše s Jaromírem Němečkem, dráha číslo 6 to teď rozparádila se vším všudy a tuhnoucí Portugalci v 5. dráze a medaile nejsou vůbec daleko. Skvěle finišuje i na 4. jedoucí maďarská posádka Molnár. Ta si jede s největší pravděpodobností pro zlato. Glam a Gimpel z Německa v dráze číslo 3. Budou taktéž bojovat o medaily. Česká posádka lehce ztrácí Šimon Lukáš a Jaromír Němeček a zpátky potřebují. Hungary is heading for the gold medal battle for the silver between Germany and Portugal. What a finish by number 3, Germany, but it looked like it wasn't enough in order to overtake number 5, Portugal. Česká posádka Šimon Lukáš s Jaromírem Němečkem nakonec teď 6. 8. pozice, příhodně s číslem 8 pro Česmírna Pokorného a Pepu Vičara. 6. a 8. pozice ve finále C2 na 1000 metrů. Je to tak, dámy a pánové, opět krásné pozice pro českou reprezentaci. Jak říkáš, Kubo, i přesto, že to tentokrát necinklo, 6. a 8. pozice ve velkém finále, tady rozhodně není za co se stydět. Spektakulární výkon vítězivších Maďarů, dráha číslo 4, tady opravdu nebylo příliš o čem. V tuto chvíli máme od závodu krátkou pauzu, bude medailové vyhlášení a to s českou účastí, tedy dámy a pánové, nechoďte nikam daleko, pojďte zatleskat, podpořit, ocenit veškeré naše medailisty a po medailovém bloku nás čekají vůbec poslední finálové jízdy. Budou to finále na 4 kajacích a 4 kanoích. So now there's time for medal ceremonies and after that last final races. Now it's confirmed, Germany takes silver and bronze. Portugal finishes 4th. 6. a 8. příčka našich závodníků je taktéž potvrzena.
by bylo všechno, děkujeme. Ne, pouze pravděpodobně došlo k nějakému lehkému technickému nedorozumění. A jakmile se zprovozní znělka, budeme moct vyhlašovat medailisty. So just to let you know, ladies and gentlemen, we're not the ones who are playing the music. We don't know what's happening either. And I'm sure the medal ceremonies will start as soon as possible. So in the meantime, just enjoy this Czech a cappella, this Czech orchestra who's playing for you. Na draze číslo 5 můžete mezi tím obdivovat francouzské kanoistky, které si dávají finish. Tento souboj sami se sebou pravděpodobně ovládnou. Stále čekáme na to, jak to dopadne, co se vyhlašování týče. My jsme velmi rádi, že česká kapela stále vyhrává a baví fanoušky z celého světa. Počasí nám přeje, Česko získává medaile, co víc si jenom můžeme přát. Možná by se komunisti nedostali do vlády, to bychom si přáli ještě taky. Serbia! Děvčata, gratulujeme jak Simoně, tak i Barboře, společně tak i Žofi.
Holky, děkujeme. Kdo jste si toho všimli, tak kvůli technickým obtížím nehrála znělka, proto bychom poprosili celý ten český kotel, jestli by se mohl nikam nevzdalovat a jestli byste tu pobyli po dobu celých vyhlašování a i závodníkům z ostatních zemí při nástupu, kdybyste zabubnovali, zajásali, bylo by to pěkné, ať nemusí na stupně vítězů docházet za úplného ticha. Teď už se ale pomalu jistě můžeme chystat na další medailový ceremoniál. Ladies and gentlemen, we're announcing the official results of K1 Women 200 meters under 16. Bronze medalist is U17 Belgium. The silver medal goes to Lara Bebok, Hungary. And the winner and the gold medalist is Anna Yurieva, Ukraine. Ladies and gentlemen, we're announcing the official results of K1 Women 200 meters under 15 years. Bronze medal goes to Marie Freisinger, Germany.
Silver medal for Germany as well. Second place for Kim Neumann. And the winner of 200-meter race is Lily Renata Gazdag, Hungary. Ladies and gentlemen, we're announcing the official results of C1 Women 200 meters under 17 years. Bronze medal goes to Brazil thanks to Maria do Livramento Cunha. The silver medalist is Abigail Haynes, Canada. And the winner is Isabel Lowry, Canada.
Thank you very much, ladies, and congratulations. Ladies and gentlemen, we're announcing medalists from C1 Women 200 meters under 16 years. Bronze medal goes to Megan McFadder's Canada. The silver medalist is Ksenia Slominskaya, Kazakhstan. And the winner of 200-meter race is Loran Santos Souza, Brazil. So right now it's 1-1 between Brazil and Canada when it comes to C1 women. Congratulations, ladies, and thank you very much. Ladies and gentlemen, we're announcing the official results of C1 Women 200 meters under 15 years. The bronze medal goes to Sofia Alexeyeva, Ukraine. The silver medalist is Anna Trenicheni, Hungary. And the gold medalist and the winner is Lelou Dizot, France.
Ladies and gentlemen, we are announcing the medalist of the K2 men 1000 meters under 17 years. The bronze medal goes to Hungary thanks to Aron David Takács, Bruno Lerinci Čakváry. The silver medal goes to Argentina, thanks to Lorenzo Sosa Velázquez and Gonzalo Sosa Velázquez. And the gold medal goes to Turkey, thanks to Hasan Sarac and Ramikan Karahan. Congratulations to Hungary, Argentina and Turkey. Ladies and gentlemen, we are announcing the results of the K2 men 1000 meters under 16 years. Bronze medal goes to Hungary thanks to Szilárd Ivacson, Simak Adam Korát. The silver medal goes to Poland thanks to Bartosz Kulba, Maciej Bargiel. And the gold medal goes to Turkey thanks to Muharrem Soykan, Ramazan Kanbek.
Ladies and gentlemen, we are announcing the medalist of the C2 men 1000 meters under 17 years. Bronzová medaile putuje do České republiky zásluhou Daniela Martynenka a Jana Žirovnického. The silver medal goes to Brazil thanks to Rafik Silva Santos and Tylon Santos do Nascimento. And the gold medal goes also to Brazil, thanks to Lucas Espiritu Santo Santo and João Pedro Alves da Silva. A gratulujeme českým borcům, taktéž Brazilcům. Congratulations to Brazil and Czech Republic. Jdeme zase za váma.
Ladies and gentlemen, we are announcing the medalist of the C2 men 1000 meters under 16 years. The bronze medal goes to Germany thanks to Janez Glam and Paul Gimpel. The silver medal goes also to Germany thanks to Viggo Wangermein and Emil Weber. And the gold medal goes to Hungary thanks to Adam István Molnár and Lukács Ivo Molnár. So, ladies and gentlemen, this was the last medal ceremony of this block. And in 14:40, we will be looking at the next final block.
Ladies and gentlemen, we have around 13 minutes to the next start, so we are closing the main course, and we are kindly asking all the boats that are now going to the race, please use the return lane. One more time, especially Ukraine at this moment, please turn your boat and use the return lane. And France as well. And canoeists from France, please turn your boats and use the return lane. Thank you, girls, that you are turning your boats and using the return lane and not using the main course. To the rest of you, to totiž vyznělo jako especially Ukraine. No ale dostala Ukrajina taky jede. Na tom jsou Ukrajinky. Tamhle to jsou Ukrajinky, nejsou. Byly Polky podle mě. Nebo Maďarky. Dneska poslouchali, mluvili jsme na Ukrajinu. A oni se nás podívali a jeli dál, že oni nám nerozuměli. Rozuměli. Hele, dívej. A je to. Ty jo, nekompromisně. And there you go. Tohle asi omylem.
And so, ladies and gentlemen, after a short break, we have the last series of 6 finals on the K-Force and C-Force. And in 3 minutes, we will see K4 women 500 meters under 17 years. Lane number 1, France, Anna Lucia Novakovsky, Nice Naomi, Lilu Mango, Celeste Greno. Lane number 2, Estonia, Linda Raska, Kelly Léci, Miriam Asaru and Karola Mit. Na třetí dráhe je to slovenská posádka Nelana Melania Vrecková, Mariana Naďová, Svetlana Molčanová, Lara Hanáková. Lane number 4, Poland, Olivia Borucka, Martina Kowalska, Maja Juchno and Sandra Zabel. Lane number 5, Argentina, Brunella Pedrotti, Maria Juliana Garea, Zoe Eileen Milkov, Zahamira González Escales. Lane number 6, Denmark, Caroline Althauer, Frida Mary Soborg and Karen Stubak Andersen with Klara Ronja Rai Jorgensen. Lane 7, Serbian athletes Maja Ikic, Maria Bodor, Lana Kapelan, Maria Kurtovic. Lane number 8 for Italy, Diana Diaponte, Diana Talon, Irene Catarini and Bianca Bazzaro. And lane number 9, Denmark, Sophie Jodel Cruz, Maja Valgreen, Klara Knudsen, Naomi D. So, Kuba, it looks like the boats are slowly approaching the starting buckets. Seems like it. We have 9 boats ready for another small final. This time K4 women, 500 meters under 17. And in a few minutes. And who do you think that the favorites could be? It can be definitely middle lanes, Poland, Argentina or Denmark, but definitely strong boat would be having Serbia in lane 7. Ikic, Bodor, Kapelan and Kurtovic. Je to tak a samozřejmě můžeme očekávat silnou loď na dráhe číslo 3, Vrecková, Naďová, Molčanová a Hanáková. No veď toto. Prosím. Děkuju. Thank you. Ale za malou chvíli už tedy vše odstartuje na ostro. Finále B K4 žen na 500 metrů do 17 let, tedy v podstatě juniorky a dorostenky spojeny do jedné kategorie do malého finále, které se nám za malou chvilku utkají v boji o pomyslnou 10. příčku. So, ladies and gentlemen, the athletes are ready in the buckets. V finále tedy neočekáváme českou účast a přesto se bude jednat o velmi zajímavý závod s favoritkami na drahách 4, 5, 6 a 7. And ladies and gentlemen, the race has just started. Kuba. Very good start from lane number 3, that's Slovakia. Vrecková, Naďová, Molčánová a Hanáková odstartovali asi úplně nejlépe z celého startovního pole. Zahájili tak 500 nejistějšími záběry. Great start also number 4, that would be Poland, Borucka, Kowalska, Juchno and Zabel. And great start even for lane 7, where is Serbia, already mentioned, Ikic, Bodor, Kapelan and Kurtovic. Tak dámy a páni, před sebou máme posledných 350 metrů a vyzerá to, že slovenská posádka se drží v kontaktě so zvyškom závodníků. Now it seems that lane number 4 is getting slightly forward in front of the others. That would be Poland, Olivia Borucka, Martina Kowalska, Maja Juchno and Sandra Zabel. And just few inches in front of number maybe 1, also that's France, Novakovsky, Maumi, Mango and Greno. I think after approach to last 200 meters, we can clearly see that in the lead of the race is still Poland in a slight advance in front of Denmark and Argentina. That's true, very good position for Denmark. That's Alessoer, Soborg, Stobike and Jorgensen. And very good position for Serbia. Both attacking from lane 7, Ikic, Bodor, Kapelan and Kurtovic is definitely gonna be fighting for the 3rd place in this final B. So ladies and gentlemen, last 50 meters for Polish crew, and it seems that Poland's gonna take the 1st spot and 2nd spot number 6 Denmark, close to Argentina. Argentina's gonna take the 3rd place.
Second place Denmark. Seems like fourth position for France. Now those were Estonians competing on a French boat. And the fifth position most likely to Serbia, Ikic, Bodor, Kaplan and Kurtovic. So great race for Polish crew, Olivia Borucka, Martina Kowalska, Maja Juchno and Andra Zabel. Athletes competing in lane 4 won this race without any doubts. Well, second spot for Denmark. Yes, I guess second spot. Caroline Alzauer, Frida Marie Soborg, Gerin Stupek Andersen and Klara Ronja Jorgensen. And Kuba, we can watch the race one more time on our screens. So now let's the see. finish line. Poland, Denmark and Argentina. absolutely. Fourth spot after a close race for Estonia. Až krásne 6. miesto pre slovenskú reprezentáciu v podaní Vrecková, Naďová, Molčanová, Hanáková. Great finish by Argentinians. Poland, Denmark, Argentina, and Estonian taking fourth spot. After them, Serbia on fifth and Slovakia sixth. That's correct, Kuba. And after the Final A, we can move on to the Final A. A jak už, Kubo, můžeme slyšet, tak se nám tu něco začíná na tribuně dít. Ano, opět už máme český kotel v pochodu. Přikládáme, protože se nám blíží velká finálová jízda společně s českou účastí. Čeští fanoušci už se těší na Simonu Fischerovou, Emu Fibigrovou, Lauru Čomovou a Rozárii Pospíšilovou. Děvčata, která se za malou chvíli vydají na 500 v souboji o medaile a dokonce, dámy a pánové, budou závodit na 5. dráze, takže patří mezi ty favorizované posádky a my se máme na co těšit. Je to tak, Kubo, lepší finále A by nás nemohlo čekat. Tak si pojďme představit startovní listinu. Ladies and gentlemen, Final A of K4 Women 500 meters under 17 years is gonna start in a few minutes. Lane 1 Canada, Elizabeth Fenech, Emily Waters, Sofia Martelli Medina and Cassandra Kenny. Lane number 2 Poland, Anastazia Michalska, Kinga Chojnacka, Milena Vloracik, Natalia Gruca. Lane number 3 Germany, Kim Neumann, Lena Giške, Sofia Becker and Rebecca Hirsch. Lane number 4 Serbia, Žofi Horvat, Andra Vukasinovič, Loknar Anja, Kaja Sarič. Dráha číslo 5 Česká republika v podání Simony Fischerové, Emy Fibigrové, Laury Čomové a Rozárie Pospíšilové. Lane number 5 Hungary, Bernadette Níry, Timea Gabor, Luka Hall, Nadine Sabočalo. Lane number 7 Portugal, Rita Pereira, Leonor Moreira, Lara Martins and Anasa. And lane number 8 Hungary as well, Borbala Helka Nemet, Reka Bleněsi, Lili Nelly Lenděl, Katalin Bertalan. And lane number 9 Germany, last but not least, Eva Fennenberg, Marie Freisinger, Ida Bayer and Marie Bauer. And Kuba, they're off great start for the boat number 7, that's Portugal, Pereira, Moreira, Martinsen Sa. No a skvělý start také pro českou posádku, tak dámy a pánové, pojďme pozvednout své hlasivky pro Fischerovou, Fibigrovou, Čomovou a Pospíšilovou, které už tuto chvíli uhánějí do poslední 300. Je to tak, Kubo, holky se drží na průběžné třetí, nejspíše druhé pozici, ale pozor na čtyřku, na čtyřce Srbky, Horvát, Vukašinovič, Loknar a Šarič. So far, very good start for Serbian, Horvat, Vukašinovič, Loknar and Saric, who are taking the lead after first 200 meters. Close. But very good position even for Czech crew and for Portugal on lane 7. Also very good position for the boat number 2, that's Poland, Michalska, Chojnacka, Vloracik and Gruca, who will definitely fight for the medals. Dámy a pánové, najíždíme do poslední 200 a Česká republika je velmi blízko medailovým pozicím, možná průběžné druhé nebo třetí místo. Pojďme podpořit děvčata na 5. dráze. Fischerová, Fibigrová, Čomová a Pospíšilová se řítí do poslední 150 a jsou velmi blízko medailovým pozicím. Bude to ještě velmi těžké, mají tam proti sobě Maďarky a Portugalky. První místo vypadá velmi jistě pro Srbsko, ale to druhé není ani zcela jasné. Ladies and gentlemen, first place Serbia at this moment. Second place could be within the boats number 6, 7 and 5. Dámy a pánové, těsný finish, 5, 6, 7. Serbia's gonna take the gold. Second place probably for Portugal, or third place for Hungary, who's gonna take 4th. It seems after all, Germany on 4th spot, Czech Republic 5th.
Tak dámy a pánové, velmi těsný závod, nakonec rozhodli až poslední metry, až Fischerová, Fibigrová, Čomová s Pospíšilovou, Češky na 5. dráze, nakonec také na 5. pozici. Je to tak, Kubo, krásné 5. místo, není vůbec důvod zoufat, prostě někdy se to nevydaří, no. Ale já si myslím, že tady opravdu není jak zoufat, protože české závodnice to zvládly velmi dobře a byl to velmi těsný dojezd, kde tedy nakonec urvali tu 5. příčku. Je to tak, Kubo, přece jen jsme na olympijských nadějích, takže 5. místo na mezinárodní konkurenci. Ano, v takto těžkém závodě skutečně bych to hodnotil jako úspěch, protože takto našlapané velké finále Serbia. First place for Horvat Vukašinovič, Loknáren Saric after uncompromised performance. Je to tak, Kubo, a ještě samozřejmě zapomínáme i na závodnice, které se na olympijské naděje vůbec nenominovaly. Takže 5. místo přece na těchto závodech je velmi krásný výsledek. Now we can see it on the screen, Serbia, Portugal, Hungary, Germany and Czech Republic 5th spot. So as we already mentioned, Kuba, let's look at the difference between the boats number 4 and 5. That's a really small. It's really small difference between Germany and Czech Republic. You're absolutely right. Well, both of them are without the medals already, since medals are going for Serbia, Portugal and Hungary, thanks to Horvat Vukašinovič, Loknar, Saric. The second place Portugal, Pereira, Moreira, Martins and Sa. And Hungarians, Nyiri, Gabor, Ol a Sabo Čalo. 4th position for Neumann, Gischke, Becker and Hirsch. No a 5. pozice tedy pro Fischerovou, Fibigrovou, Čomovou a Pospíšilovou. Vašek už mi tady šeptá, že je to tedy další zlatá medaile pro Srbsko. Díky Horvat, Vukašinovič, Loknar a Saric. Tady to skoro vypadá, jako by Srbové neměli moc zájem o jiné medaile než ty zlaté. Ty celkové počty snad nejsou až tak divoké, ale samotný počet zlatých medailí je skutečně obdivuhodný. Je to tak, Kubo, a nezoufejme, protože na startu máme další české naděje. A tentokrát to bude na 3. dráze Klára Čmejlová, Natálie Neumannová, Julie Němčáková a Liliana Rusňáková. So let's look at the start list of C4 women 500 meters under 17 years. Lane number 1, Germany, Alma Gretechen Kliemke, Lia Marder, Stine Lemke and Marvik Buri. Lane number 2, France, Lisa Dagono, Eleonor, Amir Tamasep, Lilu Diso and Lila Kornes. Dráha číslo 3, Klára Čmejlová, Natalie Neumannová, Julie Němčáková, Liliana Rusňáková. Lane number 4, Brazil, Emily Santana, Conchecao, Maria do Livramento Cunha, Ayala Santa de Souza and Loren Santos Souza. Lane number 5, Canada, Isabel Lurie, Megan Thompson, Grace Toynes and Madeline Borgard. Lane number 6, Poland, Sandra Novak, Martina Rusak, Amelia Turčík and Maja Gorska. Lane number 7, Hungary, Alma Kirš, Zsófia Nikoleta Fodor, Folera Ordok, Zuzana Šomlo. Lane number 8, Hungary, Anna Marieta Konkoli, Eniko Furdoš, Blanka Šepovolkji and Brigita Kekeši. Lane number 9, Poland, Natasa Simanska, Olivia Lekhac, Viktoria Kosmider, Anna Vdovichenko. And they are already off. It seems like there was a very fast start for lanes 5 and 6. Those would be Poland and Canada. Polish Novak, Rasak, Turčík and Gorska, and Canadian Lowry, Thompson, Deunisen and Beauregard. That's true, but let's not forget about France, that Lisa Nagonol, Eleanor Amitahebs, Lila Diso and Lisa Korne. Those could be the first 3 positions that could be closest to the medals so far. But it seems that Canadians are taking over right now. We are getting into last 200 meters and Canada in first spot. So Canada still in the lead, closely followed by number 4. That's Brazil. Definitely. Seems like Brazil is very close to a silver medal right now. That's Conchecao, Cunha, Souza and Santos Souza. Third position still France, Dagono, Amir Tamasep, Diso and Cornet. 150 to go and it's still Canadians. Lowry, Thompson, Teunisen and Beauregard. Let's look at that finish from the Brazil athletes.
That's number 4, Conceição, Cunha, Souza and Santos Souza. They definitely can still fight even for the gold, ale dámy a pánové, pojďme podpořit české závodnice. Klára Čmejlová, Natálie Neumannová, Julie Němčáková, Liliana Maté, Rusňáková ještě pořád budou bojovat o co nejlepší pozici ve finále A. Canadians are going for the gold. Who's gonna take the second? It seems like Brazil. And the third place most likely goes to France. Exactly, after amazing finish, France is taking bronze medal in front of Brazil. Poland. Brazil is second. What an excitement of Brazil athletes. We love to see that. What a moments of joy. Silver medals, all of them are in the water right now. Canadians first. Golden Canadians. What a nice moments of Keeping joy. it cool, by but the look at the Brazilian Brazil. athletes. Canadians celebrating very conservatively, and Brazil celebrating just in a very open way. And French athletes giving gestures to the fans. No a holky z Brazílie to tam koply podobně jako chlapi v Segedu 2006 na 200 v čele s Čápem. Popadali tam úplně všechny. Tak záchranáři mají co dělat. Ale dobře se na to dívá, závod to byl tedy skutečně famózní. Kanaďanky ovládly tuhle 500 nekompromisně a Brazilky tedy na druhém místě. No a Francie se nemá vůbec za co stydět. Nakonec tedy viděli jste, v druhé polovině dofinišovali až pro bronzové medaile. Česká republika skvělým výsledkem, podívejte se na to, 7. místo pro Kláru Čmejlovou, Natálii Neumannovou, Julii Němčákovou a Lilianu Rusňákovou. Je to tak, Kubo, pro holky, které zažívají svoji premiéru na olympijských nadějích. Je to výsledek krásný. No podívejme se na tu autentickou oslavu od Brazilčanky. Jak už tady Vašek zmiňoval brazilskou sambu, tak to je ono. Tohle jsou ty oslavy, na které jsme čekali. Takhle se mají završovat závody olympijských nadějí. Podívejte se ještě jednou na tu radost. Tady ještě rozvážná kapitánka lodi, která tedy zvažovala, jestli se má přidat, no dlouho neváhala. Loď zcela ztratila kontrolu. Ladies and gentlemen, let's look at the final A that's getting ready in the buckets at the moment. It's C4 men 500 meters under 17 years. V cílovém prostoru atmosféra jak na slovácké 500. Lane number 1, Germany, Jonas Prel, Louis Pascal Schmidt, Janez Glam and Paul Gimpel. Lane 2 Canada, Matthew Brown, Joshua Sargant, Nolan Mitchell and Alec McCauley. Na třetí dráze Oliver Král, Matyáš Klouda, Ondřej Procházka a Jan Žirovnický. Česká republika. Dráha číslo 4, lane number 4, Brazil, João Pedro Alves da Silva, Lucas Espirito Santu, Rafik Silva Santos, Tylon Santos do Nascimento. And lane number 5, Hungary, Zsolt Zombor, Peter Josef Vík, Benedek Karoli Fodor, Huba Gorko. Lane number 6, Poland, Dekovský, Stáněk, Matulevič, Agustíňák. Lane number 7, France, Jules Kuno, Pierre Godin, Sasha van Bellingham, Adam Lombrže. Lane number 8, Hungary, Richtarik, Mitropoulos, Kiš and Sipoš. Lane number 9, Osinský, Obaz, Lipinský and Bacinský. And what a first half by lanes number 3 and 6. Lane number 3, Czech Republic. Dámy a pánové, Oliver Král, Matyáš Klouda, Ondřej Procházka, Jan Žirovnický teď budou bojovat o medaile. Pojďte české kluky pořádně podpořit, protože jsou velmi blízko zlatým medailím. Je to Dámy tak, a pánové, Češi teď budou bojovat o medaile a podívejte se na to, jak blízko jsou vítězství na olympijských nadějích. Ladies and gentlemen, českou křižku. What a nice race by lane number 3, that's the Czechish boat, followed by number 5, Hungary. It's gonna be super close between Hungary, Poland and Czech Republic. Dámy a pánové, pojďte, hned české chlapy.
etapy. Je to tak, dámy a pánové. Matyáš Klouda, Ondřej Procházka a Žirovnický jsou velmi blízko. Pojďme ještě podpořit Olivera Krále, Matyáš Kloudu, Ondru Procházku a Jana Žirovnického. Hungary's gonna take the gold. Czech Republic's gonna be second and takes the silver. First spot after all for Poland. Fourth place for Brazil. Je to tak, dámy a pánové, toto české tornádo nám ukázalo velmi krásné druhé místo. Tak tohle bylo neuvěřitelně blízko. Tady český kotel se mohl Doslova zbláznit. zbláznit a vybouchnout radostí po tom, co Oliver Král, Matyáš Klouda, Ondřej Procházka a Žirovnický to takhle nakouřili. Velká radost za to druhé místo, které bylo tak těsné. Přitom zdálo se, že tam chvilku sahají téměř až po zlatu. Je to tak, dámy a pánové, krásné oslavná gesta od týnského tornáda Ondřej Procházka. A podívejte se na tu show. Tam opravdu ten souboj s Maďary, Petervik, Fodor, Gjorko, to bylo neuvěřitelné. Prostě krásné zakončení olympijských nadějí v podání české posádky. Tak a A tohle... český fanouškovský kotel z toho šílí, jsou úplně v tranzu. A nemůžou přestat. Takhle. Teď už to nejde, není cesty zpět. Tak to je paráda. Tak tohle bylo blízko a ta stříbrná medaile, ta se bude hodně lesknout na tom krku dneska. Ještě jednou děkujem borci, naprostá paráda, velký potlesk domácích diváků. To, co předvedli borci na C4, to byla velká show. Souboj s maďarskou posádkou, opravdu na světové úrovni. Je to tak, vaš Kubo, lépe by se to říct ani nedalo. And ladies and gentlemen, let's slowly look at the final B of the K4 men 500 meters under 17 years. Lane number 1, Argentina, Juliana Comprotodonto, Felipe Octavio Casado, Inaki Burukaga, Juan Emilio Alvarez. Lane number 2, Singapore, Eliek Aswash Tiruman, Ying, G.J. Javier Lim, Oliver Uan Buwei and Kaicho. Lane number 3, Denmark, Rasmus Klitek, Christian Bacher Terkelsen, Anton Jensen, Magnus Valentinissen. Lane number 4, Germany, Niklas Hilbrich, Matvej Gellerich, Lars Tege and Timofey Zerebilo. Lane number 5, Hungary, Aron Shuto, Christoph Uram, Bon Sekeli and Barnabas Odor. Lane number 6, France, Theo Lepetit, Eluan Nuk, Tao Cviller, Ruby Romney. Na 7. dráhe je to Tomáš Kocur, David Zauko, Maxim Becker, Christian Sobota. Lane number 8, Portugal, João Ferreira, Gabriel Gomez, Nuno Azevedo da Silva and João Bento Silva. Lane number 9, Belgium, Seppe van der Weirek, Chant Cuvelier, Wolf van Lommel and Kaz Heymans. Po stříbrné jízdě českých kanoistů tak můžou čeští fanoušci a faninky chviličku odpočívat a připravit své hlasivky, bubny a trumpety na úplně poslední jízdu, kde se představí i česká posádka. So ladies and gentlemen, it seems like Final B has already started. Argentina, Singapore, Denmark, Germany, Hungary, France, Slovakia, Portugal again and Belgium. Those are the countries who are battling for the 10th position between K4s. So the best position at this moment, that means the first place is at the moment Germany, Hilbrich, Genrich, Tege and Zerebilo. Closely followed by number 3 or 2, number 3 Denmark, number 2 Singapore. It's precisely like you've said it, Kuba. The middle lanes are in the lead with perhaps Belgians, Van der Weyer with Kubiele, Van Hummel and Heymans. That's very true, Belgians at this moment in the lead. The closest race so far with 4 getting into the lead. Germany, as we're approaching the last 100 meters. Slovakia is also doing quite well. Pojďte, dámy a pánové, podpořit i slovenskou posádku jedoucí v 6. dráze Kocur, Zauko, Becker a Sobota. Bojují o celkovou 10. příčku mezi K4 mužů. Dámy a páni, máme tu velmi těsný finish na dráze číslo 7 Slovensko. With France coming up strong and heading into the lead as we're approaching the last 10 meters. France is gonna take the cake. Second place between Germany and Slovakia with Belgium. Well, from my point of view, it looked like
The second place went to number 4 Germany and the third place to number 9 Belgium. Slovensko by tedy tak, alespoň dle našich neoficiálních výsledků, mělo dopátovat na 4. pozici, ta by zajišťovala celkové 13. místo, ale posledních 50 metrů v podání Francouzů to opravdu stálo za to. Chlapci zabrali, jak jim síly stačily, a Francie tak bude mít elitní desítku jistou. Je to tak, Kubo, vašo další intenzivní závod, který jsme viděli. Tribuna se po právu dostává do varu vůbec poslední finálová jízda regaty olympijských nadějí. Dráhy číslo 1 a 2, 2 české posádky, poslední 2 želízka v ohni. Pojďme, Kubo, na to. Takže Final A, K4 men on 500 meters under 17 years is just about to be started. Lane number 1, Česká republika, Daniel Žaba, Štěpán Mašík, Vojtěch Tyšer, Ondřej Barabáš. Lane number 2 Czech Republic again, Václav Hojný, Mikuláš Hronek, David Mach a Šimon Řezníček. Lane number 3, Poland, Michal Slovinský, Bartoš Kulpa, Maciej Bargiel and Šimon Vitkovský. Lane number 4 representing Hungary, Vincent Zerastocky, Zalan Varga, Marton Adam Ascel with Levante Karoli Diváry. Lane number 5, one more Polish crew, Mateusz Majza, Adam Kusnicki, Mikolaj Kaczmerczak and Leonid Lululev. Lane number 6 belongs to Serbia. It's Petar Lakicevic with Maciej Molnár with Mihailo Curkovic and Marko Cvjanovic. Lane number 7, Moldova, Lev Lunin, Maxim Rogut, Ivan Vladimirov and Kirill Savchenko. Strong Turkey in lane number 8, Muharrem Soycan with Ramazan Canbek, Rahmikan Karahan and Hassan Saraj. Lane number 9, Great Britain, Tom Hatton, Simel Dixon, Olivier Mazur and Freddie Hurt. Ladies and gentlemen, this is the very last race of the Olympic Regatta in Czech Republic. Let's enjoy this race all together. Last set of medals to be given. Who's gonna pedal for them? Hopefully Czech Republic. We'll see in about a minute and a half. Tak lodě se nám pomalu dostávají ke startovním blokům. V první dráze Žaba, Mašík, Tyšer a Barabáš, ve dvojce Hojný, Hronek, Mach a Řezníček. Tohle snad nemůže končit lépe, Vašku. A k tomu český orchestr, neutichající český kotel. Ti opravdu nemají dost, tak to máme rádi, tak se nám to líbí. Velké finále K4 mužů bylo právě v tuto chvíli odstartováno. Czech Republic, Poland, Hungary, Serbia, Moldova, Turkey and Great Britain battling at the K4 men final of under 16 years. No a skvělý start od Hojného, Hronka, Macha a Řezníčka na druhé dráze, takže pojďme podpořit české borce. Czech Republic is in the lead after 100 meters, co-leading with probably lanes in the middle. It's Hungary, Poland and Serbia. Great start for lane 9, that's Great Britain, Hatton, Dixon, Mazur and Hurt. Jak tomu už tak tradičně bývá, závody K4 jsou vůbec ty nejvyrovnanější a tak bez všechny posádky mají šanci na zisk cenného kovu, včetně borců v první a druhé dráze, to jsou závodníci z České republiky. Stále velmi nadějný průběh pro českou posádku na druhé dráze, Hojný, Hronek, Mach a Řezníček. My za chvilku uvidíme průjezd tou 250 a 200. Poslední 200 před námi a Česká republika stále na první, druhé pozici. Pojďte zaplandit, Česká republika v dráh 1 a 2 si dost možná jde pro další medaily. In the lead, Poland, Hungary, Serbia and Czech Republic in the second lane. Hojný, Hronek, Mach a Řezníček v dráze číslo 2 v nájezdu do posledních 100 metrů stále drží ještě medailové pozice. Největší vysoký jsou Maďarsko, Polsko a Srbsko na šestce. Česká republika je velmi blízko dalšímu cennému kovu. Hungary is gonna win this race. Who's gonna be second? Czech Republic is super close. Česká se Srbskem má stříbrnou medaili a Česká republika má stříbro. Hungary first, Czech Republic second, first spot for Serbia.
What an incredible race with victory for Hungary, second place for Czech Republic, third for Serbia. Takže hojný hronek Mach a Řezníček to dokázali a ze druhé dráhy vystřelili pro stříbrnou medaili. The atmosphere. And after the victory of Hungarians Nadi Rostošky, Varga, Acel and Jarmati, Czech took the silver by Václav Hojný, Mikoláš Hronek, David Mach and silver and Šimon Řezníček, and bronze medals for Serbians Lakicevic, Molnar, Curkovic and Cejanovic. What a race! What a performance! A dává to, dámy a pánové, jenom smysl, že jsme dnešní finálové bloky započali medailí mezi juniorkami na 200 metrů a posledním závodem jsme to medailí i zakončili. Stříbrná posádka K4 mužů Hojný, Hronek, Mach a Řezníček vybojovali pro Česko 9. a celkově, tentokrát už to můžeme říct jistotou, poslední medaili. Žaba, Mašík, Tyšera, Barabáš taktéž v kontaktu, nakonec to byla 9. příčka a tribuny po právu šílí. To je opravdu atmosféra, kterou jsme si nemohli ani vysnít, která tady letos na nadějích panuje. Český kotel neomrzí. A je to oficiálně potvrzeno, Česká republika má stříbro. So now it's official, ladies and gentlemen, gold medal for Hungary, second for Czech Republic, and bronze goes to Serbia. The next Czech crew with Žaba, Mašík, Tyšeren, Barabáš, after all 8th position. Takže nakonec borci z té první dráhy si vyjeli pro 8. příčku. A druhá česká posádka tak bere takovouto krásnou příčku nakonec ve finále A společně s borci, co si dojeli pro medaile. Nikam však ještě, dámy a pánové, prosím nechoďte, čekají nás medailové ceremoniály. Budeme tleskat, budeme jásat a především budeme předávat medaile, mimo jiné i českým závodníkům a závodnicím.
Vypadá to, že fanfára fanfáruje. Tentokrát by snad vyhlášení medailistů nemělo nic bránit.
Ladies and gentlemen, we're announcing the official results of K4 women 500 meters under 17 years. The bronze medalists are Bernadette Niari, Timea Gabor, Luka Hohl, and Naha Sabocialo, Hungary. Silver medals go to Portugal, thanks to Rita Pereira, Leonel Moreira, Lara Martins, and Anassa. And the winners of K4 race are Zsófi Horváth, Andrea Vukasinovic, Anja Loknar, and Kaja Saric, Serbia. Congratulations, ladies. Bravo. And thank you for your performances.
Ladies and gentlemen, we're announcing the official results of C4 men 500 meters under 17 years. The bronze medalists are Oskar Dekovsky, Kacper Staněk, Jakub Malutevich, Mateusz Augustniak, Poland. Stříbrné medaile po spektakulárním výkonu vybojovala česká posádka ve složení Oliver Král, Matyáš Klouda, Ondřej Procházka a Honza Žirovnický. And the winners and the gold medalists from C4 men are Zsolt Zsombor Péter, Josef Vicht, Benedikt Karoli Fodor with Huba Györko, Hungary. Thank you very much, guys, a gratulujeme, hoši.
ladies and gentlemen, we're announcing the official results of K4 men 500 meters under 17 years. The bronze medalists are Petar Lakčičevič, Mateja Molnár, Mihailo Curkovič with Marko Cvijanovič, Serbia. Dámy a pánové, připravte pořádný brajgl, protože stříbrné medaile vybojovali Václav Hojný, Mikuláš Hronek, David Mach a Šimon Řezníček, Česká republika! And the winners of a K4 men race are Vince Natyrastocky, Zalan Varga, Martom Adam Asel with Levante Karoliť Máry, Hungary. Congratulations guys and happy birthday to Vince Natyrastocky, who got himself a nice birthday present, which is the gold medal. Thank you very much and congratulations. A české posádce ještě jednou děkujeme. Ještě nás, dámy a pánové, čeká jedno vyhlášení a tedy, ačkoliv nebude s českou účastí, tak vás požádáme, abyste sečkali na svých místech a v rámci dekora hostitelské země zatleskali a poblahopřáli medailistkám z kategorie C4 žen. Jsme velmi rádi, že fanoušci zůstávají na svých místech, aby byli ještě svědky posledního rozdávání medailí olympijské, skoro olympijské, regaty olympijských nadějí. Poslední sada 12 medailí. A máme hotovo.
Ladies and gentlemen, for one last time we're announcing the official results of C4 women 500 meters under 17 years. The bronze medalists are Lisa Dagno, Eleanor Amir-Tamsem with Vlidu Dizo and Lisa Cornet, France. The silver medalists are Emil Santana Conceição, Maria do Lavrimento Cunha, Ayla Santana de Souza with Floran Santos Souza, Brazil. One last set of gold medals go to, and the winners of C4 women are Isabel Lowry, Megan Thompson, Grace Tonison with Madeline Burgard, Canada. Congratulations and thank you very much. We also owe one big thank you to all the fans who have traveled from various distances to witness this Olympic regatta. Thank you very much and we're looking forward to see you next year in Poland. Taktéž to musíme samozřejmě zopakovat i v češtině. Moc krát děkujeme všem fanouškům, ať už Česka i ostatních národů. Dámy a pánové, byli jste skvělí od čtvrtka až do neděle, jste drželi, bubnovali, fandili, tak by to mělo být i a budeme se těšit třeba zase za 4 roky. Tak zatím ahoj.